Takže třetí místo. Vlášovaná 2023 osmý ročník vyhrává tým, který dostal 58 bodů. Vyhrává třetí místo má tým, který dostal číslo 40. To je možný. To je možný, ono to nejde bez babičky. Ono to nejde bez babičky. Neuvěřitelný, neuvěřitelný, ono to nejde bez babičky. Ano, skryt. Gratuluju, paráda. Neuvěřitelný, babička do toho nekacá, ono to jde. Druhé místo. Vlášovaná 2023, osmý ročník. Se ziskem 60 bodů získává tým, který dostal číslo 23. Hej, paráda. Tak, gratulujem, paráda, super, paráda. Tak, druhé místo, Vlášovaná, 2023 ročník. Kdo nevaří sám, vyvaří proti nám, heslo tohoto týmu. 2023 osmého ročníku bude tým, který získal 72 bodů. 72 bodů. A zjistíme, jaké číslo se tam skrývá, jakého týmu. Nejde to rozlepit. Chvilka napětí. Absolutní vítěz letošního ročníku bude číslo 7.